Čau lidi, pojďte se mnou tréninkovat mojeho psa. Takže potřebujeme nějaký pamlsky, hračku a asi tolik stačí. Vy jste se mě minule ptali, jaký pamlsky používám, takže používám tyhle karmelovky z lososu a prostě tak. Jsou i borůvkový a hodně dobře voní borůvkově. Ale ještě ji půjdu potom koupit, ale ne tyhle jiný karmelovky, protože už tam má hodně málo a potřebujeme je. Ještě dneska koupila tyhle ty od Purina, tyhle ty nugatky, tyhle ty divják, prostě nevím, jak se to řekne, z prasátka, tyhle ty nugatky a hodně jich chutnají. Tohle jsem koupila v Kiku, stálo to tak 2 eura. Takže teďka jsem už tady, protože tam svítilo sluníčko. Takže teďka si jdeme rozpůlit pamlsky od Purina na takový malý proužky. Takže už jsem to rozpůlila na takovýhle malý proužky a jdeme ji tréninkovat. Takže takhle si to dám do kapsy a jdeme na to. Pojď. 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 Šikovná, pojď. Šikulá. Tak, sedni si, čekaj. Klaze. Šikovná, pamlsky chytáme. Pojď, pojď, otoč, otoč, otoč se. Tak, pojď, otoč, otoč. Šikulá, pojď okolo mě, pojď. Počkej, pamlsky chytáme. Pojď okolo mě, pojď.